Varování. V tomto videu zazní překlad asyrských tabulek, jejichž obsah může být znepokojivý. Dnes jen málo lidí ví o civilizacích, které před 1000 lety vládly známému světu. Ve svojí době o nich ale věděl každý, protože před jejich mocí se nikdo neschoval. Takovou civilizací byli Asyřané. Původ Asyřanů by se mohl datovat do doby, kdy lidé poprvé obdělávali pole. Hlavní město Asýrie, Aššúr, byl původně jen sumérská osada, která se skrze staletí dostávala pod přímou kontrolu válčících frakcí Suméru a Akádu, dokud nedošlo k invazi Amoritů, divokých lidí z hor, kteří neznali zemědělství a mluvili semickým jazykem. Jedním z těchto divokých lidí byl Šamší Adat, který kolem roku 1809 až 1776 před Kristem dobyl území severního Iráku, na kterém začne vznikat první civilizační identita Asyřanů. Byl to bezesporu skromný muž, který pouze požadoval být oslovován titulem král celého světa. Asýrie se po jeho smrti na krátkou dobu dostala pod kontrolu jiné civilizace, známé jako Mitány. Ti ale upadli do občanské války a tak se Asýrii podařilo získat nezávislost. Poté obsadili část území jejich bývalých vládců. Tím vznikla hranice se zemí známou jako Chetité. Asýrie začala být považována ostatními za skutečnou velmoc své doby. Když král Šalmanesar v letech 1265 až 1235 před Kristem porazil armádu Chetitů, zbouřených Mitánců a pouštních nájezdníků. Alfou a omegou tehdejšího válečnictví byly bojové vozy, které sloužily jako tanky, které mohly kosit nepřátelskou pěchotu svými bodci. Šalmanesar nechal 14 400 zajatcům vypíchnout jedno oko a poté je deportoval daleko od jejich domova, aby už nikdy neměli možnost povstat proti Asýrii. Tato strategie se stane populární v budoucích letech. Hlavním bohem Asýrie se stal Aššúr, tedy město Asyřanů samotné se stalo bohem, které nahradilo tradiční bohy Suméru, jako byl Enlil nebo Marduk v Babylonu. Král Asýrie byl vyslancem Aššúra na zemi. Kudy se přemístil král, tam se přemístil taky Aššúr. Proto měla Asýrie skrze staletí několik hlavních měst. Kromě Aššúru tu bylo také Ninive a Nimrod. Po několika dalších úspěšných dobyvačných výpravách, vedených králem Tukulti Ninurtou, nastala událost známá jako kolaps doby bronzové, kdy celá civilizace padla. Kvůli invazi lidí z moře a s ní spojenými nedostatky z důvodu propojenosti obchodu tehdejšího světa. Pouze Asýrie a Egypt dokázali toto období přežít. V této době nastává asyrská zlatá éra. Asyřané zavedou povinnou vojenskou službu, ve které asyrští muži pracovali pro stát v 3letém cyklu. V prvním roce stavěli silnice, mosty a velké projekty, aby si vypracovali dobrou fyzickou sílu a výdrž. A zároveň posilovali infrastrukturu a zásobování říše. Ve druhém roce šli do války. Když říše zrovna nebojovala, tak trávili čas vojenským výcvikem. Ve třetím roce jim bylo dovoleno žít se svými rodinami a věnovat se svému řemeslu a povolání. Další rok došlo k opakování cyklu. Asýrie si tento systém mohla dovolit, protože žila z daní a produktů podrobených lidí. Asýrští muži tak dostávali za svou službu státu plat, který jim po dobu své nepřítomnosti zabezpečili své rodiny. A na polích odvedených rolníků dřeli otroci. Výsledkem byla nejsilnější armáda tehdejšího světa. Díky této taktice ovládla Asýrie celé území dnešního Iráku i Sýrie. Další válečnou inovací bylo vynalezení beranidla a dalších obléhacích strojů, které do té doby neexistovaly. K největším expanzionistům této doby patřili panovníci Adat Nirári II. A III., Šalmanasar III. A Ašurnasirpal II. Města těch, kteří vzdorovali, byla zničena. Jak je ukázáno a napsáno na kamenných tabulkách,
které Asyřané vozili sebou na tažení, aby je mohli obléhaným nepřátelům ukázat. Takto například popsal král Ašur-nasir-pal své skutky. Mnoho lidí jsem stáhl z kůže přímo před jejich městem a přehodil jejich kůži přes zdi. Jejich dospívající chlapce a dívky jsem nechal shořet. Jedním zajatcům jsem uřízl nosy, druhým zase uši. Nařídil jsem postavit sloup z lidských hlav, který jsem vztyčil před městem. Zbytek přeživších obyvatel by byl poté deportován do odlehlých částí říše, kde by mezi cizími lidmi neměli šanci znovu odporovat. Není potom divu, že spousta z mezopotámských vládců raději poklekla před asýrským králem. O většině asýrských vládců se ale nedá říct, že by byli prostě zlomyslní a násilní. Oni tuto strategii zkrátka považovali za nezbytné zlo, skrze které chtěli udržet řád a prosperitu svého lidu. K těm, kteří se sklonili, byli shovívaví a vždy poslechli jejich volání o pomoc proti vnějším hrozbám. A i vládci měst samotní z Asýrie těžili, protože propojenost říše umožňovala jednodušší obchod a tedy i rychlejší pohyb kapitálu. K další reformě armády došlo za krále Tiglat-Pilesara III. Vytvořením státní profesionální armády, do které mohl vstoupit kdokoliv nacházející se uvnitř říše. Což umožnilo komukoliv se stát Asyřanem, pokud bude respektovat zákony a kulturu Asýrie. Po smrti Tiglat-Pilesara následovali další velmi schopní vládci, jako Sargon II. Nebo Senacherib, který zničil město Babylon, když babylonští zavraždili jeho syna, kterého ustanovil za jejich vládce. Situace je popsána takto, cituji: Město a jeho domy, od jeho základů až po jeho vrchol jsem zničil, spustošil, spálil jsem ohněm. Uprostřed toho města jsem vykopal kanály, zaplavil jsem jeho místo vodou a zničil jsem jeho základy. Učinil jsem jeho zničení úplnější než potopa, aby se v příštích dnech nemuselo místo toho města, jeho chrámů a bohů pamatovat. Úplně jsem ho zahladil záplavami vody a udělal z něj louku. Po Senacheríbovi následoval Esarchadon a Ašurbanipal, který je považován za posledního úspěšného asyrského krále. Rozšíří hranice Asýrie do Egyptu a také Elamu, země z jihozápadu Íránu, které uštědří rozhodnou porážku v bitvě u řeky Ulaj. Detail bitvy je dechberoucí. Ukazuje, jak je elámské vojsko tlačeno a jeho vojáci obklíčeni a vhozeni do řeky. Je to nádherný kus propagandy, ve kterém Asyřané neutrpí žádné ztráty a strůjcem vítězství není samozřejmě nikdo jiný než král Ašurbanipal. Sám Ašurbanipal popisuje bitvu takto, cituji: S povzbuzením Ašúra a Ištar jsem je pobil. Usekal jsem jim hlavy jednomu po druhém. Udusil jsem řeku Ulaj těly lidu elamského. Postaral jsem se, aby po dobu 3 dní proudila touto řekou těla místo vody. Elam byl zcela zničen, nikdo ve městě nepřežil, tak aby už nikdy nemohl ohrožovat Asýrii a byl ponechán pustině. Což se ale v letech budoucích ukáže jako osudová chyba, protože Elam znovu vybuduje nově vzniklé království Médů. Kromě vedení války byl Ašurbanipal také mužem kultury. Nechal postavit první univerzální knihovnu na světě ve městě Ninive, která v sobě uchovávala až 100 000 tabulek textů. Z nichž bylo zhruba 30 000 objeveno o 2500 let později pod ruinami města. Je to právě Ašurbanipalova knihovna, díky které máme většinu informací o starověké Mezopotámii. Ne nadarmo bývá knihovna označována za nejcennější zdroj historického materiálu na světě. Ašurbanipal sám o sobě mluví takto: Já, Ašurbanipal, král celého světa, kterého bohové obdarovali nezměrnou inteligencí. Já, který jsem dokázal pochopit všechny detaily vědeckého učení. Já, jenž umím předložit staré písmo Akáďanů a Sumeřanů. Já, který oplývá moudrostí, pro kterou nikdo z mých předchůdců neměl pochopení. Jsem tu umístil tyto tabulky pro budoucnost, můj život a blaho mojí duše, abych udržel základ mého královského jména.
Žádná velmoc ale nemá zaručený nekonečný život. Od roku 626 před Kristem zachvátí Asýrii nástupnická krize, vyvolaná nedospělostí následovníka trůnu a zradou královského regenta, který zavraždil legitimního následovníka a sám sebe prohlásil za krále. Ačkoliv se regenta podaří sesadit a ustanovit nového legitimního dědice, tak škoda pro stabilitu říše již byla napáchána. A situace využijí nepřátelé zevnitř i zvnějšku Asyrské říše. Napřed povstanou Egypťané, poté Babylonci, vedení šlechticem Nabopolassarem, který se spojí s vládcem Médů Kyaxaresem. Lidu z hor západního Íránu, který je dnes znám pod názvem Kurdové. Válka bude trvat několik let, ale nakonec budou města Asýrie zničena a vypleněna. Roku 609 před Kristem už nezbude nikdo, kdo by se mohl považovat za asyrského krále. Jen těžko můžeme soudit, jestli mohli poslední panovníci Asýrie nějakým způsobem zvrátit situaci, nebo jestli byli zkrátka v nesprávný čas na nesprávném místě. Asýrie poté již nikdy nepovstane, ale Asyřané nikam nezmizí a žijí dodnes. Mají svou národní vlajku, hymnu i jazyk. Většina Asyřanů překonvertuje na křesťanství mnohem dříve, než se křesťanství stane dominantním náboženstvím v Evropě. Asyřané si prošli staletími útrap a genocid. V nedávné historii to byla arménská genocida spáchaná Osmanskou říší během první světové války, která, jak již název napovídá, byla zaměřena na Arménce. Kromě milionu Arménců bylo zavražděno také zhruba dalších 300 000 Řeků a 250 000 Asyřanů. Jednalo se tak o akt vyhlazení nepohodlného křesťanského obyvatelstva, které do dnešního dne Turecko nepřiznalo a ani neodsoudilo její strůjce. Další tragédií byl dnes již zničený Islámský stát, kvůli kterému na 135 000 Asyřanů opustilo jejich domovy. I tak se ale asýrská komunita nevzdala a začala znovu budovat své čtvrtě a kostely. Do dnešního dne v Iráku žije více než 140 000 Asyřanů a kolem 200 až 400 000 jich žije v Sýrii. Silná diaspora také existuje ve Spojených státech amerických a ve Švédsku. Asyřané jsou hrdým národem, který bude nadále bojovat za svá práva a nikdy se nevzdají. We will overcome them. We will never leave. They're evil. They're murderers. They will not defeat us. We will defeat them.